Já vnímám, že celý ten trh se mění, že online vlastně dynamicky roste. Ono to je vidět i na těch celkových číslech online v České republice, kdy vlastně ten trh dosahuje už nějakých 81 miliard korun s nějakou 20% dynamikou růstu, což je výrazně vlastně nad celkový růst té ekonomiky. S tím, že vlastně například Amazon v rámci svého globálního fungování má 107 miliard amerických dolarů a úžasnou 26% dynamiku růstu, takže celý ten online vlastně jde velmi intenzivně nahoru a myslím si, že ten online vlastně bude hymatelem změny v rámci celého toho retailu, kdy vlastně ti onlineoví dynamičtí hráči velmi dynamicky rostou, naopak ti retailisti nejsou schopni se příliš přizpůsobit této rychlosti, mají problém vlastně se změnou toho svého obchodního modelu a to si myslím, že z dlouhodobého hlediska se jim stane značně osudným a že ty retailisti poté, co ovládnou ten retail, respektive ty onlinisti poté, co ovládnou ten online, tak vstupí do toho retailu a budou mít jako ti kamenní hráči, který vlastně nezačali fungovat onlineovým potažmo omnichannelovým způsobem, tak budou mít docela velký problém vůbec jakoby přežít dále. Tak my jsme vlastně vstoupili na vlnu mobilních zařízení, což je hodně velký trend v poslední době. Dneska už přes 20% obratu, v Rumunsku dokonce přes 30% obratu realizujeme přes mobilní zařízení. V tom nám hodně pomáhají responsivní verze vlastně našich e-shopů, ty zákazníci to vlastně vyžadují. Ten zákazník dneska funguje jak na těch klasických počítačích, tak dokončuje, kde dokončuje ten nákup, ale začíná ho právě třeba na těch mobilních zařízeních. Je potřeba vlastně mít tomu ten komplexní multichannelový přístup a o to my se vlastně taky postupně snažíme. Je potřeba vlastně, aby ty značky, potažmo ti prodejci komunikovali s tím zákazníkem vlastně v tom jeho známém prostředí. To znamená, kdekoliv, kdykoliv a jakýmkoliv způsobem, který ten zákazník vyžaduje a ideálně ještě personalizovaným způsobem, konkrétně na míru toho zákazníku. Tam jsme jako hodně zatím začátku, ale vlastně všechny ty značky se musí toto naučit, ať už v tom kamenném světě, v rámci prodejny, nebo na tom mobilu, na počítači, v reklamě, v jakémkoliv reklamním médiu, tak mělo by to být vlastně všechno personalizované a mělo by to být vlastně konzistentní v rámci celého toho zákaznického zážitku, protože dneska vlastně ta značka má třeba jinou onlineovou strategii než strategii v offlineu a například na prodejně neumí s ním komunikovat s tím zákazníkem, protože nemá ty data, která má třeba v rámci onlineu a toto vlastně se všechno musí propojit v ten konzistentní zákaznický personalizovaný zážitek. Jelikož jsem onlineista, tak jsem se hodně těšil na Amazon. Tam mě zaujal vlastně jejich kruh růstu, který prezentovali a hodnoty, vlastně, na kterých to zakládají, to znamená totální posedlost zákazníkem. To je určitě prostě v dnešní době a hyperkonkurenčním, hyperdynamickém prostředí internetu potřeba. To, že neustále inovují, protože to je zase základní znak těch online firm, že musí neustále inovovat, ale současně, že se snaží ty věci zjednodušovat. To je hodně zajímavé, aby to vlastně mohli dál škálovat a díky tomu se vlastně Amazonu daří takto úžasným způsobem růst. A myslím si, že Amazon je jedna z těch firm budoucnosti, který budou mít totální dominanci vlastně v rámci retailu a v rámci celkového kontaktu se zákazníkem, nejenom v rámci prodeje, ale vlastně ve veškerých službách, které dneska začínají tomu zákazníkovi nabízet kolem toho prodeje. Je to samozřejmě až strašidelný, protože tam opravdu hrozí totální dominance, která vlastně třeba v tom kamenném světě v principu nebyla možná, protože tam je to, ty bariéry jsou jako mnohem větší než v tom onlineu. Takže určitě tam jsou i určité otazníky vůbec jako etického fungování dalšího a nevím, jak se s tím vypořádáme, budu se to sledovat a je to určitě velký otazník.